slovenská odpověď. Nicméně situace je taková, že jsou 4 plus 1, no to nevím, jak to mám uvést teď. Je jich dohromady prostě 5, říkají si Sestry v akci a pro letošní hodové odpoledne si připravili zbrusunové vystoupení, které nazvali Písničky z babičiny krabičky, jinak je to takový retro návrat do 30. let minulého století. Bavte se dobře, já už mikrofon pro dnešek skutečně odložím a jedu s Veselkou do Chomíže. Nashledanou. Tak já stále hledám svou, obracím je moc na tebou. Často zamumlám, jsem dívka k rytmu zrozená, to začne každý, kdo mě zná. A já si ráda zaspívám. Babičko, vidíš, že mi splníš přání. Natrž svůj stařičký gramofon. Zanech teď na chvilku štrikování. Řekni mě, jak se tančí karton. Představ si báby, jak holky budou kulit oči. Až jim zítra povím, jak se to tancuje. Už to vidím, jak se kluci